Ahoj, já jsem Onder a vítám tě u mého dalšího videa. Konkrétně se dneska spolu podíváme na top 10 strategických her, které vyšly v roce 2020, a aktuálně je červen, a za těch 6 měsíců už vyšlo docela dost strategických her. Sám jsem byl překvapený, když jsem chystal tenhle seznam, že vlastně některé neznám, některé jsem ani nehrál, a díky tomu si myslím, že i vy jste třeba o některých z těch her neslyšeli. A tím se posouváme rovnou k tomu, kdo je na desáté pozici. Na desáté pozici je hra Kart, což je karetní hra, kterých je v tomto seznamu je hned několik. Karetní hry prostě jsou strategické a jednotlivé týmy vývojářů se opravdu snaží ty karetky dělat relativně dobře. Každopádně hra z druhé světové války, karetní, ještě žádná nějak extra úspěšná nebyla, což se teda nedá říct o Cards, která má skvělé hodnocení jednak o kritiku a jednak i u hráčů. A myslím si, že na to má docela velký vliv i a, grafické zpracování, které za mě je hodně pěkné. Takže desítka Cards. A jdeme na devítku. Pirates Outlaws. A za mě osobně ne úplně schudná grafika, ale opět karetní hra, takže druhý zástupce karetek v tomhle seznamu. Opět strategická a roguelike, takže kdo má rád tenhle ten způsob hraní, tak určitě ocení. A navíc téma pirátů je prostě vždycky zajímavé, takže kdo má rád piráty, kdo má rád karetky a nebo roguelike systém či strategické hry, tak si myslím, že by se měl na tuhle hru podívat. A víc to jako funguje docela rychle podle, podle toho, jak se na to dívám a mně se to prostě nějakým způsobem jako nelíbí graficky, ale to neznamená, že ta hratelnost nebude dobrá, o což u karetek jde vždycky nejvíc. Takže devítka, Pirates Outlaws. A jdeme na osmičku, což je Gears Tactics. A mě osobně překvapilo, že tahle ta hra je tak nízko v žebříčku, respektive, že jí hodnotí kritici nepříliš dobře a že se před ní dostalo spousta her, které podle mě, nevím, nevím jestli dosahují takových kvalit. Každopádně, jak vidíte, po grafické strance velice povedená hra, ve které si budete vlastně piplat svoje malé pajtášky, vojáčky, kteří budou bojovat se vším možným zlem a, a potřebujete vlastně vymyslet nejenom taktiku, ale i strategii k tomu, abyste se dostali dál ve hře. Navíc to má docela dost RPG prvků za mě, respektive takových těch strategických, že si vylepšujete, pimpujete si ty svoje jednotlivé postávky. A myslím si, že to je hodně fajn. Takže Gears Tactics na 8. pozici. A jak říkám, za mě mohla být určitě výše. Takže jdeme dál. Nebo počkáme chvilku ještě. A ne, já myslím, že půjdeme dál. Ještě jsem vám chtěl ukázat trošku z toho a, gameplaye samotného, takže musím počkat na trailer, až mi tam dojde. Tak vidíte tady to upravování jednotlivých postav, a, nějakých pět unikátních klas, tam je, že jo. A, 150 skillů, které můžete unlocknout, jo, to je to, o čem jsem mluvil. Vlastně takhle to vypadá a, v reálu, takže izometrický pohled a fighty, tak jak a máte přehled prostě, co se děje, jak se děje. Za mě vypadá to prostě dobře a teď už můžeme na sedmičku. Wintermore. Tactics Club. to ta je zrovna hra, kterou bych osobně neočekával na vyšší pozici než Gears Tactics, ale kritici jsou kritičtí a tuhle hru dali opravdu takhle vysoko. V téhle Celé omalovánce se budete snažit přežít střední školu, což už samo podle námětu je takové úsměvné, řekněme. Ale pokud si to chcete vyzkoušet, jak přežít střední školu a jste třeba na základce nebo na vysoké, si chcete zapomínat, jaké to bylo, tak myslím si, že ta hra může zafungovat dobře. Každopádně, neplejte se, je to opravdu dobrá strategická, taktická hra. To, že působí jako omalovanka, jí možná trošičku ubližuje, protože ty herní mechaniky, které tam jsou, jsou zpracované podle mě velice dobře. Ale nechám na vás posouzení, jestli tomu tak opravdu je. Jdeme na šestku, což je One Step From Eden. Opět kritici poslali tuto hru nad Gears Tactics a říkají, že je teda daleko lepší... Otázka je, z jakého je to důvodu, jestli to není tím, že těch ten počet kritiků, který tuhle tu hru hodnotil, je menší. Každopádně jde o takovou řeč, řekněme hopsačkojní strategickou hru, ve které se snažíte přežít jednotlivé fajty. Vidíte, že to pole je rozdělené na dvě části. Jsou tam nějaké taky kartičky, které můžete používat, je jich tam docela dost, takže máte co sbírat, máte co si užít, a navíc je to teda hra nenáročná a a myslím tím na hardware, takže potěší každého, kdo má trošku slabší počítač. A my půjdeme na pětku, což je Panzer Corps. Tady už musím souhlasit, že tato hra je opravdu na řekněme správné pozici. Ať už co se týká té strategické varianty hry, to znamená když vidíte vojáčky, můžete si s nimi hrát, posílat je do boje a zase pimpovat jednotky, nějakým způsobem vylepšovat, optimalizovat svoji armádu, si tam nakupovat, takže milovníci strategických her v tom klasickém rozložení určitě ocení tuhletu hru a kdo hrál jedničku, tak podle mě bude velice spokojený s dvojkou. Opět je to návrat k tématu druhé světové války, vidíte tam samé staré a dobré stroje, které v této válce byly, takže milovníci Téhle doby určitě tuhle strategii neopomenu a zahraju si Takže za mě osobně moc pěkná hra a určitě se pokusím ji sehnat a třeba ji nastreamovat v první hodině, protože si myslím, že mě bude bavit, protože mám rád tenhle ten typ strategií. A tím se dostáváme k číslu 4, což je Monster Train. A ač to tak na první dobrou nevypadá, tak tahle ta hra má nejenom skvělé hodnocení, ale má to i hodnocení u, řekněme, hráčů, kteří mají rádi karetky. Což je za mě trošku úkaz uh, toho, že ty deckbuildingové hry a karetní hry prostě neumřou. A já jenom doufám, že všichni, co je tvoří, tak budou přemýšlet a budou se snažit tenhle format vylepšit co nejvíce. A jak vidíte, je stále úspěšný a opravdu vyvářám se vyplácí ho dělat že těch her je opravdu hodně. Tohle už je tuším pátá v tomhle seznamu, a ne poslední, která vyšla v roce 2020 a má skvělé hodnocení u hráčů. Takže pokud jste nehráli, pokud ještě nemáte zkušenost, určitě můžete vyzkoušet. Má to zajímavou grafiku za mě a je to dostupné na Steamu a ty hodnocení tam jsou prostě dobré. takže. Myslím, že neuděláte chybu, když si to vyzkoušíte, pokud vás to zaujalo, na základě třeba grafiky. A tu strategii si samozřejmě musíte vyzkoušet sami, případně kouknout na někoho, kdo to natáčí. Číslo 3 v našem seznamu. Dlouho očekávaný Desperados, kolem kterého vzniklo spousta zajímavých informací, spousta trailerů, tak nám konečně vyšel, kde si ho konečně můžeme zahrát a dokonce je přístupné i demo. Tady si může zahrát úplně kdokoliv, tuším, že je na Humble Bundle nebo na Gogu, na jedné na z těch platform. A jedná se o strategii ze starých dob, které já osobně mám opravdu nejradši. A stejně jako vyšel komando z Remastered 2 letos a další jiné strategické hry, tak dneska se chytá přesně toho, čeho má z těchto těch skvělých her. A můžete si tak užít opravdu napadit tou stealth strategickou hru. A vychutnat si prostě všechny její aspekty. Za mě jednoznačně must have pro každého, kdo má rád strategické hry. A možná si můžete chvilku počkat na nějakou steam slevu, nebo a případně i a nějaké další a rozšíření, které bude určitě potom následovat. Aspoň si to myslím, že ty DLC pro tuto tu hru budou, protože opravdu mi to přijde, že tohle je takový velký svět, ve kterém se dá toho vymyslet opravdu spousta takže trojka Desperados 3, pěkně nám to vyšlo a dostáváme se k dvojce což je Legends of Runeterra. doufám, že to čtu správně a každopádně další karetka, která má obrovskou, obrovskou výhodu v tom, že ji vytváří právě Riot Games kteří se teďka letos spustili opravdu do velkého počtu Vydávání her. A já si myslím, že jde krásně vidět ten počet peněz, které, je, které na to tyhle ty velké týmy prostě mají, protože tahle ta karetka, která je dostupná zadarmo, můžete si tam dozbírat ty kartičky a snaží se vlastně trošičku napodobovat Hearthstone, respektive využívá některé mechaniky, které jsou tomu podobné, tak si myslím, že má velký potenciál k úspěchu. Navíc automaticky vyšla na Androidu a iOS. Takže všichni můžou hrát na všech svých zařízeních, které mají. A tím se do této hry dostane prostě spousta hráčů. A když kde je spousta hráčů, tak je prostě velká vůle tu hru vylepšovat, zlepšovat a zkoušet. Takže pokud jste ještě nehráli, určitě doporučuji vyzkoušet. Je to hra, která je. Řekněme, opodstatně je na druhém místě, možná bych ji dal opolíčko, víš A ale tam se dostala jiná hra, k které teďka přistoupíme. Takže první hra v našem seznamu podle kritiků je Mission It's Complicated. Tahle hra vás postaví do role pomocníka superhrdinům, kterým vlastně umožní tvořit jejich příběh, respektive zažít jejich příběh. A je to taková animovaná novela v komiksovém pojetí. A podle kritiků je to naprostá pecka. Za mě velká výhoda téhle hry je v tom, že je zadarmo. A nejenom, že si můžete zkusit, ale že můžete i dohrát. A myslím si, že pokud máte pár hodin čas, tak je to opravdu možnost, jak si ušetřit nebo ukrátit nějaký čas, nějakou nudu, kterou třeba zažíváte. Takže já děkuji za sledování, doufám, že se vám tenhle ten seznam a deseti strategických her, které vyšly v roce 2020 zatím líbil. Máme červen, takže určitě udělám ještě nějaký další seznam na tu druhou polovinu roku aby vám takové videjko neuniklo, tak vám doporučuji dát tady odběr, protože těchto těch videí bude určitě časem více. Takže pokud máte rádi tenhle ten styl vyprávění a videí, tak určitě dejte ten odběr. Tak jo, na konci jsem se trochu zasek, omlouvám se za to, a zrovna mi tady začali totiž vrtat, což mě docela naštvalo, takže a doufám, že to nebude a, dot, moc poznat na tom zvuku ve videu. Tak jo, díky moc, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau čau, zdraví Onda. Zrovna teď makám na dalším videu. Ale já vím, ty nejsi můj odběratel. Je to pár centimetrů pro člověka, ale velký krik pro myšku.